Hráči, kteří se musí zlepšit. V dnešním videu si ukážeme hráče, kteří jsou považováni za velice kvalitní, svůj talent už ukázali, ale jejich minulá sezona nebyla úplně ideální, takže se v nové sezóně musí zlepšit. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Mimochodem na našem herním účtu už vyšlo FIFA video se Sakem, takže v popisku budete mít odkaz, tak na to mrkněte, ale teďka už pojďme na dnešní video. Desátý bude Marcos Alonso z Chelsea, jeden z nejproduktivnějších backů na světě, který ale často nestačí rychlostně a v minulé sezóně to v čtyřčlenné obraně už bylo čím dál více vidět. Z mého pohledu patří do týmu, který bude hrát z wingbacky. V momentě, kdy má za sebou o jednoho stopera více a dostane volnost v ofenzivě, tak patří k nejlepším wingbackům na světě, ale co se týče čtyřčlenné obrany, tak si jeho výkony nejsem úplně jistý, především směrem do defenzívy a uvidíme, jak se s tím popasuje v letošní sezóně pod Lampardem, protože fotbalista je to skvělý, pouze mu na krajního beka chybí větší rychlost. Devátý je Lemar, který do Atletika Madrid přišel minulý rok z Monaka za 70 milionů euro. Hodně peněz za hráče, který v minulé sezóně vstřelil pouze 3 góly a na 6 přihrál. V nové sezóně na sobě musí určitě mnohem více zamakat, bude na něj mnohem větší tlak a očekává se, že svá čísla minimálně zdvojnásobí. Jedinou jeho výhodou je, že je to Atletico Madrid, takže tam není takový tlak jako v Realu, v Barceloně a dalších těch velkých top klubech. Přece jenom Atletico pořád je braný jako takový ten klub toho druhého sledu a přestože mají úspěchy, v Lize mistrů se několikrát dostali do finále, tak pořád na ně není vyvíjený takový tlak jako na jiný velký klub. Což samozřejmě Lemarovi trochu asi usnadňuje život, ale zároveň to na něj nevyvíjí možná dostatečný tlak. A určitě to bude mít složitý, protože herní styl Atletika není zrovna nejpříznivější pro ofenzivní hráče, ale s příchodem Felixem by se to mohlo zlepšit a mohl by z toho těžit taky Lemar, protože jsou to dva technický typy hráčů, kteří by si mohli vzájemně sedět. A uvidíme, třeba nakonec tahle spolupráce prospěje oběma. Podobně je na tom také osmý Keita, který přišel z Lipska s očekáváním posledního dílku skládačky do liverpoolské zálohy. Já osobně jsem od něj očekával opravdu hodně a když jsem viděl úvodní zápasy, tak jsem byl přesvědčený, že on bude tím rozdílovým hráčem uprostřed hřiště, který ho Liverpool potřeboval. Je to sice úplně jiný typ než Coutinho, ale z mýho pohledu takový hráč, který se do stylu Kloppa hodí mnohem více než brazilský technik. Jsem zvědavý, jestli se v druhé sezóně aklimatizuje lépe a vybojuje si místo základní sestavy, protože typologicky podobného hráče nemají a já v něm vidím opravdu rozdílového hráče, který může být budoucím tahounem zálohy. Dembele přišel do Barcelony dokonce za 150 mega jako obrovský příslib do budoucna, ale zároveň hráč, na kterým už se okamžitě dá stavět. Svůj potenciál sice ukázal v Dortmundu, ale v Barceloně ho zatím nenaplnil, respektive měl tam jenom záblesky. Na druhou stranu tam měl několikrát disciplinární problémy s pozdními příchody, byl kritizován za nedostatek nasazení v tréninku a příliš mnoho času trávil na marotce. Když už se dostal na hřiště, tak jeho výkony byly takový nevyrovnaný. V jednom zápase ho nedokázal nikdo zastavit a obešel 3-4 hráče, v dalším ztrácel jeden míč za druhým a kromě fanoušků mu na jméno nemohli přijít ani spoluhráči. Typickou akci Dembeleho symbolizovalo, že obešel dva protihráče, ale místo finální přihrávky nebo zakončení se pouštěl do dalších kliček, kterými celou akci zazdil a často míč ztratil. Číselně na tom jako nebyl vůbec špatně. Jo. On dal 14 gólů a 9 asistencí. To jsou velice dobrý čísla a nedá se tady mluvit o tom, že by nějakým způsobem vyhořel, ale pokud se má v následující sezóně opravdu prosadit jako jedna z hvězd Barcelony, tak musí předvádět mnohem vyrovnanější výkony, aby se na ní Valverde mohl spolehnout a dokázal mu dát tu důvěru i třeba v těch těžších a důležitějších zápasech. Další Francouz, už třetí v našem výběru, a Martial má podobný problém jako Dembele. Je to obrovský talent, ale problémy s morálkou a pracovním nasazením jsou u něj na denním pořádku. Také byl za to několikrát kritizovaný a prostě přístup v tréninku minimálně podle trenérů není úplně ideální a slyšíme to jako všude okolo. Každopádně v momentě, kdy to potvrdí i trenéři, tak už na tom něco není v pohodě a my to můžeme vidět i v zápasech. On toho Martial příliš nenaběhá a jeho energie pohybu
je pravidelně nejnižší ze všech hráčů na hřišti, nebo patří k těm, kteří dávají do toho pohybu nejméně energie, pokud nemají míč na noze. Jo, střelecky taky neměl špatnou sezónu. Trefil se 12krát, ale pouhý 3 asistence tenhle dojem trochu kazí. Každopádně ani u něj se nedá říct, že by měl vyloženě špatnou sezónu, jenom se od něj očekává něco víc a primárně jde o to, že on jednou patří k nejlepším na hřišti, ale v dalších 3 zápasech ani nevíte, že hraje. Jeho největší problém je prostě taky ta nevyrovnanost výkonu a uvidíme, zda se to zlepší v nový sezóně pod Solskjaerem, kde by se měl ten styl hry trochu změnit. Martial by se měl tlačit více do koncovky, nebýt tolik na křídle a uvidíme, jak mu tohle prospěje, protože někdy mi přišlo, že jsem na tom křídle vyloženě schovával. Isco už má mnohem lepší pozici, v Realu Madrid několikrát vyhrál Ligu mistrů, patřil k důležitým hráčům v základní sestavě, ale má problém, který jsem už opisoval ve videu, ve kterém pomalu vymírají kreativní hráči, respektive klasický desítky. Isco je podobným typem hráče, ale díky své pracovitosti dokáže zahrát i hlouběji v poli. Teď je klíčová otázka, zda se Zidane rozhodne zůstat od diamantového rozestavení, nebo to změní na 4-3-3. Pro Isca je to naprosto klíčová otázka, se kterou toho ale moc bohužel nenadělá a bude závislý na tom, jakým se bude hrát systémem. Nicméně u Isca jsem přesvědčený, že on je schopný hrát ve trojčlenné záloze a mohl by zde úplně v pohodě excelovat, pouze zde nedostává šance. Respektive hrál tady pod Ancelottim, kdy byl mladší, méně zkušený, ale Zidane na tenhle post už preferuje jiný hráče a hlouběji ve středu pole pro Isca není dostatek prostoru. On sám se ale musí zlepšit především v produktivitě, protože musí dávat více gólů, tlačit se do zakončení a celkově není to jenom o gólech, hlavně o těch asistencích. On jako reálně je kreativní hráč, ale nemá skoro žádný asistence. Je mu už 27 let, má být na vrcholu sil, ale doteďka nemá jistý místo v základní sestavě a minulý rok sice dal 6 gólů, což není úplně tak špatný, když to není nic extra, ale co je alarmující, tak si připsal jednu jedinou asistenci. To jsou naprosto tragický čísla na ofenzivního záložníka a tahle sezona pro něj může být rozhodující. Myslím si, že v momentě, kdy se letos neprosadí, tak už nebude, dejme tomu, v té kategorii hráčů, kteří by měli jednou táhnout Real Madrid. Myslím si, že letos má poslední sezónu a případně, když se neprosadí, tak může jít do, dejme tomu, do Arsenálu a podobných týmů, kteří nemají třeba ambici hrát úplně o tu top špičku, ale pořád jsou tam, dejme tomu, ambice na Ligu mistrů. A uvidíme, do jaký kategorie se Isco zařadí, ale potenciál určitě má i na ten Real Madrid, úplně v pohodě. Emre Can přišel do Juventusu zdarma, poté co mu skončila smlouva v Liverpoolu, ale upřímně si nemyslím, že by to byla nějaká extra velká posila. Emre má velký problém s míčem na noze. Kreativita je slovo, který v jeho případě raději ani nezmuníte, ale teď je otázka, jak ho bude Sarri využívat. Teoreticky si dovedu představit, že by mohl plnit roli Alana z Neapole nebo Kanteho z Chelsea, tedy toho běhavého středního záložníka na pravý straně tříčlenné zálohy, který má za úkol napadat rozehrávku a neúnavným pohybem unavit, případně otrávit kreativnější hráče soupeře uprostřed hřiště. Vzhledem k jeho nedostatkům s míčem na noze si ale nemyslím, že je to hráč pro velký evropský klub. Jo, v těch menších, který hrajou, dejme tomu, v první polovině tabulky a hrajou, dejme tomu, o to 6. až 9. místo, podle mě úplně v pohodě, klidně i v Anglii. V Itálii klidně bych to viděl o 3. až 6. místo. Jo, dejme tomu klidně v těchto typech týmu, ale nemyslím si, nebo nevěřím mu, že by měl nastupovat v týmech, který bojují o titul a byl tam platným hráčem. Jo. Navíc Juventus chce vyhrát Ligu mistrů, to je zase další level, na který podle mě potřebují kvalitnější fotbalisty, ale Emre má asi poslední šanci přesvědčit nás o opaku. Dostáváme se do finálové trojice a začínáme Fredem z Manchester United. Minulý rok přišel ze Shakhtaru za 60 mega, ale celá jeho sezona se dá označit za jeden velký omyl. Nedokázal se prosadit do základní sestavy, přednost dostával i McTominay a jeho výkony se vyznačovaly na jednu stranu kvalitními přihrávkami, někdy i vládnutím středu hřiště, ale téměř v každém zápase přišel jeden až dva momenty, při kterých ztratil důležitý míč uprostřed hřiště, což mělo fatální následky. V prostorech před stopery si zkrátka nemůžete dovolit podobný míče ztrácet, takže se na něj nedá spolehnout a to je největší problém v jeho postu. Pokud se bavíme, že má hrát defenzivního záložníka, není možný, aby ztrácel míče takovýmhle způsobem a na ofenzivnější post není dostatečně kreativní. Jo. Navíc je stále nezvykl na britský styl
fotbalu a není dostatečně důrazný, to je další jeho velký problém, což několikrát způsobilo výše zmíněnou ztrátu míče v nebezpečném prostoru před stopery. Potenciál v něm stejně jako ve většině hráčů v tomhle videu vidím, ale musí zesílit a předvádět více vyrovnaný výkony, než jsme byli zvyklí v minulý sezóně. Druhý bude Jorginho z Chelsea, oblíbenec Sarriho, který ale odešel do Juventusu. A Jorginho teda zůstal v Chelsea, protože ho nepustili pryč, přirozeně nemůžou prodávat, nebo respektive nemůžou nakupovat, tak nechtějí prodávat. A teďka bude na něm, aby přesvědčil Lamparda, že patří do základní sestavy a může se, nechci říct, že hra Blues úplně postavit okolo něj, ale že se na něj i novej manažer může spolehnout a může být braný jako jeden z těch důležitých hráčů. Já si osobně myslím, že Jorginho má všechny předpoklady, aby se stal důležitým hráčem Chelsea i pod Lampardem, pouze musí svou hru trochu poupravit, ale vzhledem k jeho technickým schopnostem a prostorovému vidění, práci s míčem, tak si myslím, že je to ideální varianta vedle Kanteho v rozestavení 4-2-3-1. Pouze je otázka, jak to bude zvládat pohybově, ale díky tomu, že vedle ní bude nastupovat Kante, tak by to neměl být takový problém. Jeho problém je, že podepsali Kovačiče, který je podle mě ještě o kus lepší. Jo, právě vzhledem k tomu, že on je na tom skvěle i pohybově, takže to možná bude jeho největší problém. Na pomyslném prvním místě se umístil záložník Barcelony Coutinho. Tohle prvenství ho samozřejmě netěší, ale právě on bude jedním z hlavních hráčů, na kterého bude v následující sezóně upřena velká pozornost a čeká se od ní rapidní zlepšení. Zatím se v Barceloně vůbec neprosadil, což je částečně taky vlivem Valverdeho, který ho cpe na křídlo, ale přesto by výkony Coutinha měly být lepší. Především v poslední třetině hřiště musí být agresivnější s míčem na noze. Jo, on od ní zkrátka očekává ty finální přihrávky, zakončení, ale aby se to dostalo do nějaký finální fáze. Není možný, aby byl alibistický, pokud se dostaneme do poslední třetiny hřiště. To je špatně. Uvidíme, zda tohle léto vůbec přežije v Barceloně, ale pokud ano, bude na ní obrovský tlak, aby se v následující sezóně zlepšil a byl produktivnější. V dokumentářů mi dejte vidět, který hráč se podle vás musí v nové sezóně zlepšit nejvíce a v popisku máte video na odkaz naší challenge, FIFA challenge se Sakem na Gaming Zone. Tak na to mrkněte, podívejte si i tam, napište tam něco pěkného a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.